Když jednou za čas chceš být hodnej, brácha Mirka duší na Kalbatros si tě vezme pod svá křídla. A kalba začíná, když tě někdy bolí hlava. A trápí tě kocovina, místo tvojí škeble praskne další. A níž jako sob, co vidí mrtvou myš. Kalbatros krouží níž a níž. Kalbatros krouží níž a níž. Stejně mu neutečeš, vždyť to víš. Štětky. Kalbatros krouží níž a níž. Kalbatros krouží níž a níž. Stejně mu neutečeš, vždyť to víš. Já bych vám rád představil svoji překladatelku Martu. Prosím, potlesk pro Martu. Proše Marta, zober sobě mikrofon.
Dobrý večer. Tak, a jak jste si možná všimli, tak ta kytara sama nezní příliš dobře. Jak chyba zauważyliście państwo, że gitara nie brzmi zbyt dobrze? Tak, można, troszkę fajnie, ale lepszy, jest lepszy, gdyż mamy więcej nastroju. Jest lepiej to brzmi, kiedy jest tutaj więcej instrumentów. Także ja tady wyrobím další hudební nástroje a kto bude chtít, tak si může vyrobit svoje nástroje a může se přidat, když já hraju. Także ja tutaj zrobię jakieś parę instrumentów i ktoś, kto będzie chciał się dołączyć, to zapraszam. Tak, než začnu, tak vám jenom představím nástroj, který vyrábět nebudu. Teraz przedstawię wam instrument, którego nie będę produkować, wyrabiać. Je to nástroj, který se jmenuje Fanfrnoch. Nazywa się Farmafrnoch. Je to tradiční český hudební nástroj. Tradycyjny czeski instrument muzyczny, który się wyrabi z hrnce, blány od bubnu a końskiego ohonu. Także wyrabi się z czego? Z hrnce. Także tam jest garnek, dzban. Taki dzban, potem jest blana z bubnu, tak, materiał i potem jeszcze co? Koński ogon. Koński ogon, tak. A takhle se na niej hraje. I tak to wygląda. Fanfr, fanfr, fanfrnoch, nastawa nam nowy rok nam nastawa, koledzi nam nastawa, oh, oh, aleluja. Tak. My... my se dnes poměrně těžko dostaneme k těm... jako k tomu hrnci a k tomu końskému ocasu, že jo? Takže no tych niektórych części ciężko będzie nam dostać dzisiaj, więc chyba zrobimy coś innego. Tak, na výrobu, já vám ještě řeknu, jak se produkuje zvuk v tom fanfrnochu. Jak się dźwięk wytwarza. Jde o to, že ta ruka je namočená ve vodě a potom ve smůle. Tak, aha, voda v rozmu. Smole. A ten poměr skluzu a tření mezi tím ohonem a tou rukou je ideální, aby to vytvářelo konstantní vibrace té blány. Tak, možná potřebuje překlad. My něčeho podobného vlastně dosáhneme, když skombinujeme... Osiągniemy podobny efekt do tego dźwięku, jeśli połączymy. Gdyż skombinujemy mokrą houbičku. Mokra gąbka. A rybarski vlasec. No i ni tam. Ryby. Tak, na ryby, tak. Poproszę wodu. Wodu do misky nějaké, ja zapomniał. Także zaczniemy tym, że si prodzierawimy dno těchto jogurtových kelímků. Tak dziurawimy kubeczek. Tak. Jen trošku stačí. Tak, to zvedeš? Tak, to zvedeš? Jo, to tu. Tak, či ne? To nie. Tak, proděravili jsme si první kelímek. A prodieravíme si druhý kelímek. Já jsem vám psal, že jestli... Kubeček i druhý kubeček prodieravíme. Já jsem vám psal, abyste si, pokud můžete, přinesli svoje kelímky. Tady je jeden navíc, já jsem tohle teda použil jako nádobku. Podobno Petr písal, żeby přinést svoje kubečky. Takže... Jestli ktoś přinést to... Takže jestli jste si je přinesli... To možná dať tutaj do předravění. Jest tady paní s kubečkem. A, tak. Tu pojďte. Tu je jehla, i tu je svíce. A to, Petr, tady paní má podležit či větři, jak? Tak. Ne, no pojď sem. Zapraszamy do przodu. Zapraszamy do przodu. Kdo si připravil? Tak. Ustrzyjneme vlasec. Czyli tak, utniemy tutaj tą żyłkę sobie. Tak.
navlíknem na to takhle ty kelímky. Navlíčujeme kubečky. Zauzlujeme vlasec, tak tady perfektní, perfektní. Tady je hla a tady svíčka. Tam je igla i svíčka. Zrobíme pentelkę na końcu. Radši víc uzlíků. Nawet więcej pentelek. Tak jeden. Už to pěkně zní. Jo, moment. Vyzkoušíme si požadovanou délku. Sprawdzimy, jaką potrzebujemy długość. Na nástroj se hraje tak, že jeden konec držíme dole nohama jeden a druhý konec... máme tak, aby nám to bylo pohodlně. Trzymamy tam między stopami, a drugi tak, wysokości. Tady vlasec a tady nůžky. Jste v takým šoku. A uděláme samozřejmě uzlíky i na té druhé straně. Z dwóch stron pętelki robimy. A fanfrochy na světě. A hraje se na něj teda tak tuto houbičko. Gramy gąbkom. Že ač je jeho cena v podstatě nulová, takže je praktičně zadarmo, tak nepotřebuje mikrofon. I nepotřebuje mikrofon. Tak máme zájemce, kdo by na to chtěl hrát? Czy ktoś ma ochotę? Dobrovolníko, pojďte. Proszę bardzo. Tak, a já teď budu hrát. Ne, drž to mezi stopami. Aby to bylo napnuté, tak. Proše, já potřebuju doprovod do dalších písní, tak to můžeš zůstat. Potřebujeme jako akompaniament. Ačkoliv je náš mozek zmatený a ten zvuk interpretuje jako tón, Że nasz muzyk jest trochę tutaj skonfundowany i to interpretuje jako ton. Tak se ve skutečnosti jedná o ruch, o nepravidelnou vlnu. Tak, chodzi o ruch i taką... Takže to... Fále, tak? Tak. A díky tomu to má vlastně vlastnosti jako buben, třeba jako co se týče harmonie. Že má vlastnosti bębna, jeśli chodzi o harmonię. To znamená, že se to hodí do každé tóniny. Že nadaje się do každého tónu. Tak. A nyní to jsou teda ty suroviny, které potřebujete na výrobu. Amelie, ty už máš taky? Tam vidět materiály na zdjęciu. Jo, super, tak můžeš tak, to tady tu. Tak tady sbor fanfrnochistek. Teď vám zahrajeme píseň o hovniválech. O hovniválech, tady gnoje. O tych gnojkách teraz bude piosenka. Gnojka. Gnojáka. A výborně. Tak jedem. Sorry.
svým cílem, s odhodláním nadějí. My zužitkujem, co ostatní už nechtějí. Čím jsem celým svým životem. Držkou deju v zemi, až pínou světa zmazaný jsem. Tepou zóna non grata, jo bomba duše rozvita. Další píseň, kterou vám zahrajeme. Baví vás to? Jo, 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 paráda. Další píseň, kterou vám zahrajeme, tak to se jmenuje Cestování.